ten návrh pozměňovací na redukci náročných profesí, ten jste podal vy společně s Markem Bendou, vtiskl jste mu ten legislativní život. Teď vidíme, že to může rozklížit koalici. Čí to byl návrh? Čí to byl nápad? Proč jste ho podali? Byl to koaliční návrh a podali jsme ho z toho důvodu, koaliční myslí, že, koalice spolu. že důchodová reforma, aby byla opravdu reformou, musí dávat smysl. Už v příštím roce bude víc jak třetina výdajů státního rozpočtu určena na důchody V roce 2050 už by bylo saldo e, toho důchodového účtu e, zhruba 500 miliard korun. Aby důchodová reforma měla smysl, a ty úpravy, které to rozvolnění drobné, které nám dává smysl, e, tak to obsahuje jednak to. Nižší tempo na růstu věku odchodu do důchodu, zastropování toho věku. A zároveň tady ten náš pozměňovací návrh, aby, aby se sůžil ten okruh lidí, kteří, kteří mají nárok na nekrácený předčasný důchod. A říkáte... to mělo ekonomický smysl tak je potřeba, aby to byl takto celkový balík. Říkáte, že to byl koaliční návrh. Teď slyšíme poslance Lidové strany, kteří říkají, nepodpoříme to. V, v tom 09 říkáme, když to, tam, když to tam nebude, tak to také nepodpoříme. Co to je za koaliční návrh, který má potenciál potopit celou důchodovou reformu, jak by říkal? M může mít. ale tady byla, tak jasná, dohoda, Promiň, jasná, by byla jasná dohoda. Byla jasná dohoda nejvyšších <laughs> představitelů stran, na těchto třech úpravách um, um, navrhované, um, navrhované nové. Já tomu, promiňte, jenom, já tomu pořád Lidovci říkají, to, zvnutí stan s velkými nás, výhradami. Jako pro rozpočtově odpovědnou stranu pro TOP 09, pokud tam ten podmínací návrh nebude, tak celý ten proces, celá ta a ta anabáze, to, aby opravdu, abychom se v delším časovém horizontu dostali k udržitelnému důchodovému systému, tak pak postrádá smysl. Říkáte koaliční návrh. Takže to bylo, na to byla schoda v pěti koalici, dnes ve čtyř koalici. Tak proč slyšíme tu kritiku a říká říkají lidovci, nepodpoříme Piráti to také tak nechtějí, ono, ono že ono ono z, z jedné strany, já tomu rozumím. Já samozřejmě si vážím všech lidí, kteří pracují zejména v těch těžkých, těžkých profesích. Ale musíme si uvědomit i druhou stránku věci, jestli jim skutečně pomůže to, že tady v jednom balíku Ale v Eráru. Pane předsedo, budeme, vy mi odpovídáte, to, ne, ale vy ne, odpovídáte to na podstatu a ne to, na, tu, na tu politickou dohodu. Ne, já, já potřebuji vysvětlit tu podstatu, proč je to je důvod. to hlavně vysvětlujete koaličním partnerům, kteří to teď dohodu, Ale ono i ve veřejném prostoru, e, jako se mnohá fakta e, nevědí. Ti zaměstnavatele. K jejich zaměstnanců to bude týkat, tak budou do toho důchodového systému, do důchodového pojištění odvádět o 5 víc a mnozí z nich by potom třeba ty firmy zavřeli. Je to lepší pro ty zaměstnance? Já se domnívám, že nikoliv. A nota druhý aspekt je potřeba, aby lidé celý život trávili v takto rizikových proces profesích. není lepší, aby i zaměstnavatele spodíleli na tom, aby aby v, v těch Dobře. nejhorších provozech byly jenom děkuji, část já svého já jenom dotýkám, že jste mi, že jste, že jste na mě rozhodně je. je neodpověděl jste mi na tom, jak jste to měli předjednáno v koalici, co to je, ale jste tady čtyři, já se to pokusím posunout dál paní Nadudová a mnoho měsíce se o těch změnách, vláda tomu říká reforma Pozice tomu říká parametrické změny. Tvrdě se o tom diskutovalo, pak tam přistál takto zásadní pozměňovací návrh a vidíme toto. Je to tam v pořádku? Má to tam co dělat? redukce významných prof, náročných profesí významně. Já bohužel musím říct, že toto je učebnicový příklad toho, jak se prostě politika nemá dělat, protože velmi dlouho se pracovalo na tom, aby se ty náročné profese vymezily. Jsou nějaké objektivní ukazatele náročnosti toho povolání. Na jejich základě se ty profese vymezují, ať už je to fyzická námaha, ať je to teplo, ať je to prašnost, ať je to zima. To byly objektivně stanovené ukazatele a na základě toho objektivně zhodnoceno, že prostě lidé ve čtvrté a ve třetí kategorii nemohou pracovat tak dlouho a prostě nemohou pracovat až do 67 let věku. A jinými slovy, vy prostě říkáte, že brusič nebo slévač prostě nemá náročné povolání. Z Prahy říkat, že tihleti lidé nemají být zahrnuti v té skupině, je naprosté chucpe, protože byl jste se vůbec někdy podívat, jak pracuje brusič, v jakém provozu pracuje, jak trpí, jaká je tam prašnost a nehledě na to, že ten váš návrh vlastně absolutně neřeší ani tu ekonomiku toho důchodového systému. A to proto, že když oni budou penalizováni za odchod do předčasného důchodu, tak budou prostě chodit do invalidního důchodu. Takže ten problém, který teď máme v části starobní důchody, jenom takhle přelijeme do části invalidní důchody. Ta, ta, ty změny jsou poměrně komplexní a dávají smysl, tak jak jsou nastaveny jako celek. Přesně to, co se nemá dělat, učebnicovat, rozvrtávání poslance Bendy a váš, kteří neviděli, neviděli ani z rychlíku ty profese. Řekněte zdravotní sestře, která pracuje a obrací ležící pacienty, že nemá náročné povolání, že může pracovat až do 67 let. Věku. Já musím reagovat. Já jsem pane pane předsedo, počkejte, počkejte, jestli dovolíte. A, jas... slova a oni, budu, velčí ona budou pačné. pádat dál, protože v tomto tady tématu Je, budete bydeme, jeden na tři, ale, na pro... sám, ale promiňte, já se ještě doptám, paní narodové dám prostor pánům z opozice a pak dám vám prostor, abyste, abyste reagoval. Dostaneme tak, ale se k tomu. Já to mě, abych měl mít právo reagovat. Tak, tak pojďte, ale ta, prosím stručně, pak se dostanu k další moje, ma, moje maminka byla zdravotní sestra, vím, co to obnáší. Říkáte, že takhle se politika nemá dělat. Tak proč předseda Zastán, za, za stán vy jste europoslankyně, tuto dohodu odsouhlasil. Vy chcete, aby ti lidi dělali tu tvrdou práci celý život? Pojďme hledat na sestry. Ne, ty, ne, ne, aby ne, celý život ne, nemuseli. Ne, ne. Počkejte, ať se tady jenom nehádáte, paní Nerudová, na tom sociálním výboru, zaznělo to v té reportáži, poslanci zahnutí stan proti tomu ruku nezvedli podpoří ten pozměňovací návrh a nevymezují se tak silně jako třeba lidovci. Vy byste jim doporučila, aby pro to hlasovali? Já bych jim doporučila, aby se velmi výrazně proti tomuto vymezili a je to i postoj hnutí stan, protože já znovu, Není. protože já znovu opakuji, já Není. znovu opakuji. Já jsem byla, když se toto tvořilo v té minulé důchodové komisi. To dává opravdu smysl, pokud je to jako celek a já strašně nerada vidím, že teď Zase docházíme do situace, kdy se rozvrtává něco, co je naprosto objektivně stanoveno, že to je prostě náročné povolání. Ty lidé v té kategorii Brusič někde ve sklárně nevydrží pracovat do 67 let. Ale vaši poslanci vlastně to chtějí podpořit. Byl no? tady pan no. poslanec z místo předseda klubu říká, no. že proto hlasoval. Ono, ono se to, to, to vyvíjí. ten názor není tak silný, jak ho tady prezentujete. Není. No. Děkuji mnohokrát. Děkuji mnohokrát. Já vám dám ještě prostor, pane Jakube, protože opravdu jste tady pravděpodobně budete sám hájit ten návrh. Pane Michalku, já vás tady poprvé mám jako opozičního poslance z opozičních hlavic ve sněmovně. Vy jste proti tomu návrhu, aby se profese náročné redukovaly. Pokud by to tam prošlo, byl by to důvod, abyste nepodpořili celou důchodovou reformu? My jsme jasně řekli, jak budeme postupovat. Věci, které jsme dohodli společně s vládou, když jsme v ní ještě byli, tak ty budeme podporovat a ty chceme dotáhnout do konce. A věci, kde vládla, vláda nějakým způsobem uhnula z toho, co jsme měli společně dohodnuté, tak ty podporovat nebudeme. Takže v tomto případě vláda oproti tomu návrhu, který jsme měli dohodnutý a který přišel do poslanecké sněmovny, tak chce osekat nějakých těch 90 až 100 tisíc lidí, kteří měli do předčasného důchodu, protože samozřejmě ty pravicové strany byly zmáčknuty ze strany zaměstnavatelů. A byla tam koaliční dohoda, jak Těm zaměstnavatelům před... se nechce platit to pojistné. To je celá podstata toho problému. Ale byl, byla tam koaliční dohoda na tom pozměňovacím návrhu, který je takto zásadní. Oni jsou dva zásadní. Jeden ustanovuje uh, stanovuje strop na 67 letech a druhý je tento. No, to bylo nějaký koaliční jednání, kde někde na konci to někdo otevřel. My jsme řekli, že s tím nesouhlasíme. Pak se to objevilo v zápise, že se to koalice dohodla. My jsme ten týžden ten zápis rozporovali a pak jsme byli z koalice vykopnuti. Takže těžko se mi to hodnotí. Za nás to beru, takže jsme se k ničemu takovému rozhodně nezavázali. Jak to mají koaliční strany ve vládě, to nevím a nechci, nechci jim do toho vstupovat, ale domnívám se, že, že nějaké dohody tam pravděpodobně učiněny byly, že za to asi dostali nějaké jiné věci, které v tom návrhu zůstaly, jako třeba výchovné ze strany Lidovců. A Lidovci teď z té dohody zase zpátky vycouvali a je z toho úplný guláš. Za nás, za Piráty, říkám, že my to určitě, to vykostění nepodpoříme. A naopak, pokud vláda se trvá na těch návrzích, které byly dohodnuty na vládě, tak my jsme připraveni podpořit důchodovou reformu. Velká část našeho klubu to podpoří. Nechci vás chytat za slovo, už se to tady omlelo stokrát, ale premiér odvolal Ivana Bartoša, vy jste si potom odhlasovali, že od vlády odcházíte je jenom ke slovu vykupovat ať jsme korektní. Pane Okamuro, návrh na redukci náročných profesí, už jsme to tady probírali i s vašimi poslanci, pro vás je to nepřijatelné. Tak nutí SPD prosazuje, aby mohli do předčasných důchodů všichni pracovníci, jak v té kategorii 4, tak i v té kategorii 3 v souladu s tím, co bylo navrženo. To znamená, dohromady je to celkem 120 tisíc lidí, cirka. <coughs> A tady je opravdu problém v tom, že my jsme byli na těch jednáních s ministrem práce sociálních věcí Jurečko opakovaně a vláda skutečně nepředložila žádnou analýzu ve smyslu, ve smyslu dopadů, protože není možné, aby lidé v náročných profesích, už to tady bylo uh, řečeno, a jsou to prostě různý seřizovači, obráběcí strojů, skláři v lesnictví, skladníci v nazírnách, prostě tam, kde jsou ty parametry té zátěže teplem, chladem, vibrace, fyzická zátěž, to jsou ty Faktory, které byly vybrány z těch celkových 13 rizikových faktorů, tak oni prostě nemůžou pracovat. Nejenom, že nemůžou pracovat do 65 let, ale už vůbec ne do 67 let, tak jak teďka navrhuje vláda zvýšení věku odchodu do, do důchodu. A my jsme žádali, aby, aby ministerstvo předložilo analýzu, ministr, protože skutečně věk, věk dožití ve zdraví v České republice je 62 let. To znamená, od té doby více se ti lidé, co pracují v profesích, tak budou odcházet ze zdravotních důvodů stejně. Třeba na dlouhodobé nemocenské, do invalidních důchodů, do předčasných důchodů. To říkala paní Evropa, zdaná... ten tady... dopad bude ještě vyšší a možná. Minister nepředložil ani vláda analýzu, právě tu finanční analýzu těch dopadů, jaké to bude mít finanční dopady, když ti lidé přeci stejně nebudou moci pracovat a stejně stát se bude muset postarat Oproti tomu, že tady vláda říká, že tuhle tu skupinu číslo 3 vyjme z těch předčasných důchodů a ty lidé budou muset pracovat dál. Proto je to, proto je to skutečně velice, řekl bych, neprofesionálně připravené. My jsme zásadně proti tomu pozměňovacímu návru ODS a Top 9. My chceme, aby i v kategorii 3 lidé mohli do nekrácených předčasných důchodů. A závěrem ještě jenom řeknu, to, co říkal tady pan Jakov v úvodu, prosím vás. Neříkejte nepravdy, že nebudou peníze na důchody. My jsme vám tady, my jsme vám tady My jsme vám tady předložili, řeči, se. My jsme vám předložili jasně krátkodobá opatření, která mimochodem byly byly diskutovány i na minulé důchodové komisi ekonomii Jiří Šatava, který mimochodem pracuje na vysoké škole ekonomické dnes i na ministerstvu práce sociální věcí. Vy, vy jste měli bojovat proti daňový, daňový, daňovým nedoplatkům, stouply na 110 miliard korun. Vy máte ve vládním prohlášení, přijali jste náš návrh na to, že budete bojovat proti vyvádení dividend, nezdaní dividend České republiky. Vykašali jste se na to, neudělali jste nic. Reforma zaměstnávání lidí v exekucích, sociolog Daniel Prokop, to by přineslo tak. 12 miliard. Máte to taky v prohlášení? Pane přece, bo, už, bo, už, má, už té rozmělněme jste... téma v jiných detailech. No, je... Ještě tři Neudělali jste nic pro to, abyste dostali ty peníze z té šedé ekonomiky a tam, kde nám to odchází, ty peníze. K tomu dostaneme v rozpočtu. Jediné, co jste udělali, je, že zvyšujete věk odchodu do důchodu a zvyšujete daně. Tak nám tady nelžete, neudělali jste Děkuji. Pane Jakoby, já jsem slíbila, že počkejte, já se to trošičku budu snažit strukturalizovat. Paní Narodová říká, je to rozvrtávání reformy a není ten návrh kompetentní, odborný a nesedí tam. Je k tomu nějaká analýza, požaduje pan Tak. Tak zaprove mi to přijde velmi odvážné, tohle říkat i u představitelí vlastní, vlastní strany. Já říkám ale o vás, že k tomu žádný návrh není a neexistuje? Oh, ne. Ty, neexistuje. Ne, vy jste, ne, tak, vy jste uh, podal ale... s poslancem bendou no, svůj ano, návrh. A k tomu neexistuje žádná dopadová studie. Ne, neexistuje. Samozřejmě, ale zpracu... neexistuje. Pracu... Tak prosím reagovat, pane Jakuba, děkuji. Mne, Práce a sociálních věcí a podobně důležitá ta podstata. Podstata. Pracovali po zmiňovák, ale tady, tady, práce sociálních věcí navrhuje čtvrtou ne, můžu, a třetí kategorii. To a návrh a můžu. není návrh ministerstva pa, paní poslankyně, pane, pane ne, předsedo. pracovali pracovat na ministerstvu práce a sociální. Pane, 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 pane Jakube, věc, ta analýza tam zjevně není, nic nestandard. Ta analýza tam zjevně není. Vám to nevadí, a že takhle e, zasahujete do těch už předjednaných návrhů ne, něčím takovým. Tak pokud by se ten okruh tak rozšířil, jak je v tom původním návrhu, může to tak zůstat, ale nemůžeme potom zmínit. Ty ostatní parametry, jako je ten postupný růst, a můžeme si dovolit to zastropování. Bohužel. Takže jsou vlastně dvě varianty, další možné, jak by to dopadlo ve sněmovně. Buď budou platit opravdu všechny ty tři parametry, na kterých se koalice domluvila, anebo bude platit původní verze. A tím se musíme musíme rozhodnout tak, aby. Ten systém byl opravdu dlouhodobě udržitelný. A není pravda, co tady říká kolega e, Okamura. Už nyní na ten systém na důchody eh, mimo eh, důchodový účet doplácíme přes eh, 70 to to miliard. Pro, Promiňte, já vám dám potom všem prostor, prostor k, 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 k reakci. nyní jde na důchody do, ze státního rozpočtu třetina ze všech. Jste, pane předsedo, počkejte, pane předsedo, já vám dám prostor, pane Okamuro, děkuju. Pane předsedo, uh, když jste, počkejte, když jste slyšel předsedu pirátských poslanců dnes opozičních, že říká, že to bylo nějaké politikaření, dohody, které teď platí, neplatí a tak dále. Ne, tak je, je, jestli koaliční jednání a jednání nejvyšších špiček koaličních stran, říkáme politikaření, tak možná z úhlu pohledu nyníž opozičních pirátů, tak to tak může být. Já jednání našich nejvyšších představitelů respektuju. Ta dohoda tam byla uzavřena v rámci čtyřech kolečních stran zcela jednoznačně. A to, že ten pozměňovací návrh bude podán, bylo potvrzeno i na jednání širší. Pane předsedo, poslední otázka. 12, pa, pa, a ještě, posle, počkejte, drobně, ještě, ještě poslední otázka. A bez lidovců pro ten návrh nemáte většinu? To bez nás není většina, zase, na, protože to na, to, tam se, Teď Na to se Takže, Musíme... takže pracovníci ve třetí a. kategorii jsou rukojmi. Teda ne, nejsou rukojmi. Ne, no vy, tak vy možná to tak vaše, jako, vy to tak jako ne, skládáte, ne, že jsou ne, vlastně rukojmi, protože vy nezdvihnete systémové řešení, tak, aby z dlouhodobého hlediska ti lidé nemuseli být v těch náročných e, profesích celý, celou svoji kariéru. Pojďme to podporovat. Pojďme podporovat dohodu zaměstnavatelů s odbory, aby se na to myslelo e, i bez zásahu státu. A to, že mnozí jsou posuzováni individuálně, protože na každý organismus to samozřejmě má individuální dopad, tak to já si myslím, že je mnohem systémovější, než do těch kategorií eh, nad eh, širší okruh. Dě, děkuji. Bez Lidovců nebude, zatím to vypadá bez ten pozměňovací nebude. návrh, bez topky nebude celá reforma. Projde vůbec něco, když to já, si, paní já si myslím, že by skutečně bylo potřeba po uh, dekádách nechat. Emoce za dveřmi a rozhodnout ve prospěch lidí. Já bych vás ráda upozornila, že pokud se s tím něco neudělá, tak moje generace a generace mladší prostě nebude na důchody. Tady zaznělo spoustu čísel, ale já bych je ráda uvedla na pravou míru. Příští rok v rozpočtu už se bude vynakládat 36,8% HDP na důchody. To je velmi vysoká částka. Pokud s tím nic neuděláme, tak nám bude v tom roce 2050, 2060 chybět až 5% HDP, co skutečně může být až 400 miliard. Ten návrh, tak jak byl předložen, komplexní, je nastaven tak, že v tom roce by chybělo jenom už 1,6 desetiny HDP. Takže se asi zhodneme, že udržitelný je, tady v, tomto, je tady, v tomto, orient, tady v tomto ohledu. Takže a ještě bych chtěla uvést na pravou míru jednu věc, která je zřejmě špatně komunikovaná a dochází ve veřejném prostoru k obrovským zkratkám první generace která by odcházela do důchodu v 67 letech, jsou lidé narození v roce 1989. Zvyšování věku odchodu do důchodu se netýká lidí narozených do roku 1966, včetně od roku 1967 by rostl důchodový věk nebo věk odchodu do důchodu v průměru o měsíc za rok. Tak jenom ať víme, o čem tu hovoříme, že v 67 by poprvé šli lidé, narození v roce 1989.